Are you ready? Are you ready? If you ain't got no money, take your broke ass home. If you ain't got no money, take your broke ass home. Tak dobrý den, vítejte u nás na konkurzu. Dobrý den, jmenuji se Franta Tykva. Tak, proč jste přišel k nám? Proč byste chtěl dělat moderátora na Best Friends blogu 2? Přišel jsem sem, protože jako lidi by měli vědět, že prostě tady to něco jako prostě má nějaký kouzlo, jo. Co něco? Prostě něco, hele vole. Prostě ti řeknu, takhle no, kdybych se s tebou měla bavit na férovku, teda měl. Takže jako ti řeknu prostě, mám rád. Prosím vás, stopněte si na tu značku, jak má být. Ano, jasný. Přesně za to bílý. Ano. Tak, co máte rád za koníčky, co děláte za koníčky, čím se živíte? Takže živím se čínskou polivkou. Prostě, co mám rád, tak mám rád hlavně sex a šukání, mojí starou, ale prostě život je život. A co vaše koníčky, zájmy a povolání? Tak tady v životopisu píšete nezaměstnán. Ano, tak můj koníček je balit trávu. Prostě mám rád dobrý píko. Cukr ne, to není cukr, to je píko. Ano, prostě. Tady máte, že máte rád hudbu rock, že máte kapelu, jak se vaše... Jak se jmenuje vaše skupina? Tady píšete, že máte skupinu rockovou. Prosím. Tady píšete, že máte rockovou skupinu, jak se vaše skupina jmenuje? Je li to. Tak ano, děkujeme. Má skupina Jeli to. Já si myslím, mě vyberete. Já si myslím, že se vám určitě ozvem, že vám zavoláme. Miluji vás. Dobrý den. Ano, dobrý den, takže zeptám se základní otázečkou, jak se jmenujete, vaše koníčky, co rád děláte. Dobře, jmenuji se Eduard. Eduard, sám nevím. Vy nevíte, jak se jmenujete? Ne, to je moje příjmení, sám nevím, Eduard. Jo. Uh-huh. Víte, máme předky Italy, Chorvaty. Ano. Moje koníčky, takže máme koníčka Báru. Rád na nich brajtuju, vidíte mé jezdecké boty. Pěkné. A jinak máme ještě koníčka Šarinku. Já nevím, jestli bych o tom měl mluvit, ale víte, s těma koníčkama, když jsou takhle ve stáji a tak na mě ohrnují tu svoji, ukazují tu svoji prdelku. Takový pěkný dvě městičky. Ano, a proč jste vůbec si vybral, že chcete být moderátorem? No, já bych to chtěl zkusit, protože hodně lidí, jako od nás z vesnice, já bydlím na takový malý vesničce. Ano, v jaké? Jmenuje se to, no, teď počkejte, oni to teď přejmenovávali, protože dřív se to jmenovalo Zbraslav a teď se to přejmenovalo na Čestilovice. Mhm, a co vás baví? A jako ještě jsem nedopověděl, prostě lidi tam u nás v Čestilovicích o mě říkají, že prostě srším vtipem, že prostě říkám dobrý anekdoty a že prostě mám dobrý smysl pro humor. A co mě baví? Baví mě starat se o koníčky, rádky dám hnoj, když se jedním vlastně tu vůni toho hnoje. Tak mm-hmm, dobře, takže snad vás vybereme a ozveme se vám. Takže... Tak já bych byl rád, protože by mě to určitě bavilo tady spolupracovat s takovýma hvězdama, jako jste vy. Ano. Ty si ale či mě... Tak jsme se trošku tady... Trošku jsme se seznámili, ale jako prostě... seznámil. Myslím si, že je to sympaťák a že spolu nám to bude ladit. Dali jsme si vodní dýmku, jako znáte to. Miluji vás. Myslím, že nám to bude spolu ladit a že vás budeme provázet
videoblogem, protože Věrka a Lukášek prostě si nás vybrali a jsme prostě good, šťastný, prostě by ho vykouřil, ty vole. Jasně, ale hej, nejsem. To nebojte, děvčata. Když tak, mají číslo 63-776-542. Zvazněte se. A kdyby, kdyby někdy chtěl psát mě, tak 732-916-101. Ano, a jsme prostě rádi, že vás budeme provázet a... Jistý. A jsme ještě, noví moderátoři. Ještě bychom vám chtěli zaspívat naši jednu národní, já začnu 3, 4. Okolo Hradce, malé zahrádce, vzdru tam 3 růže, tarara, prsty v píče. Čurák v prdeli. To už zacházíš hodně daleko, ale myslím, že si budeme rozumět. Nikdy prostě bych... jsme vaše kouzla, prostě uvidíte sami, dávejte nám hlasy a prostě... Někdy bych tě chtěl pozvat k nám do Hřebčína. Takže dobrý den. Jsme rádi, že se vám líbily naše účastníci. Ano, kterým jste posílali vážně své hlasy a utráceli jste keše. Protože jich přišlo o hodně moc. Těch SMS-ek, přišlo, a ano, jsme vybrali tyhle ty dva. Ukázali jsme vám jenom ukázky z dvou, protože nás tady přišlo prostě přes stovku zájemců, ale... Více miliony. Takže jsme vám ukázali jenom výherce. Výherce jsme vám ukázali, ano. A ti budou občas moderovat s námi, budou se střídat. Ano. The Best Friend blogu. Dvě. Tak. Se s váma loučíme a dívejte se na Lukina a Věru.